Děkuji. Poprosím libovolný postoj z boku. Děkuji. Any side pose? Děkuji. Zády k porotě a libovolný postoj zase doprosím. Back to the judges and any back pose. Děkuji. Libovolný boční postoj, prosím. Any side pose. Děkuji. A libovolný čelní postoj, prosím. And any front pose. Děkuji. Prosím, krok dozadu. One step back. Poprosím na pódium Tomáše Noska,